Přeji vám krásný večer. Je středa a tak je jasné, že začíná váš oblíbený pořad Sportka. Nejdříve se ale podíváme do škol. Učitelé na základních školách mohou vést děti ke sportu různými cestami. Podívejte se, jak a hlavně proč si v Sokolově pozvali na pomoc Saska olympijský víceboj. My jsme základní škola v Sokolově na ulici Běžecká. Loni jsme získali druhé místo v kategorii na 450 dětí. Já myslím, že máme sportování v krvi, že nás sport baví a hlavně paní učitelky nás dokáží motivovat, takže jak se říká, zbláznit celou školu do sportu. Naše škola se zúčastňuje Saska olympijského víceboje, víceméně i k tomu, že děti dál pak vede k dalším sportům, ať je to hokej, atletika, ale doporučili jsme i na plavání. Během roku trénujeme jakýmkoliv způsobem, takže chodíme běhat, skáčeme, házíme, všechno, co se hodí do olympijského víceboje. Děti se neustále vyptávají, jak na tom jsme v tomto školním roce. Snaží se vylepšovat a splnili doplňkový úkol a malé děti dělají tréninkové deníky. Zajímá je to, ptají se každou chvilku, jak na tom jsou a kde bude nějaké vyhodnocení. A loni jsme měli i trénink s olympionikem, takže se ptají, jestli bude i letos, takže se snaží o to, aby jsme trénink s olympionikem získali. Je to perfektní, můžeme ukázat, že něco ve škole umíme, že dokážeme dát žákům něco navíc, ale ten úspěch přinesl kromě té pověsti škole ještě i věci do tělesné výchovy, takže byly to i finanční prostředky, které jsme získali. Saska olympijský víceboj nás baví, baví to i děti a to je důležitý, takže se dál budeme zúčastňovat. Tenhle ten projekt ukáže dětem ty další možnosti, které jsou a když budou chtít, tak vědí, kam se mohou obrátit. A my děkujeme všem aktivním učitelům. Máme radost, že děti pohyb baví. Pojďme na první tah. Při minulém losování nám super jackpot nepadl. Uvidíme, jestli se tak náhodou nestane dnes 10. února, kdy hrajeme o 82 milionů 500 tisíc korun. Teď už se ale opravdu soustřeďme na čísla prvního tahu. 17. 6. Losujeme dál. 47. 2. Jaké bude další? Už je na světě 36. 19. Dodatkové číslo 1. Teď už se pojďme podívat, jaká čísla vylosujeme ve druhém tahu. Ve studiu samozřejmě ani dnes nemůže chybět státní dozor a notář, i jim pěkný večer. A společně čekáme na čísla druhého tahu. Jaká to budou? 13. 22. 32. Další míček nám nabízí číslo 16. 6. 38. A dodatkové číslo je 37. Teď už hra šance. Než vylosujeme 6 čísel, tak vás pozvu na páteční mimořádné losování Sportky. Tak si určitě vsaďte. 548, 606. Já myslím, že velkou radost teď prožívá jeden z vás, který vyhrál přes 3 miliony korun. No a příště hrajeme o téměř 85 milionů korun. Tak se dívejte a hrajte s námi.